že tam máš tu jedenáctku. To máš velkýho cejna, ne? Je to velký cejn, ne? Já mám myslím, že vlastnický vlastnický. Ty bláho. To je maso. Ale je bojovné. Už ho tam nandej do ty ručky. Dělej. A má slabou baterku už tady. Vidíš, že ty vole, ty jako se rozhodně nevzdává. Se bojím ty vole zabrat. Rudo, řekni, máš radost, že chytil Koďa Cejna? Konečně. Já moc ne, ty vole. Konečně bude mít trošku větší radost. Ještě ho nemá v podbíráku už, jo. To je fakt obr. Zvedni ho trošku. Tako jo, ale... Pajo, řekni něco taky. To bylo příjemný. Zdolávačka proběhla.